Pelíšky a 3 hoříšky pro Popelku. Pelíšky. Pelíšky. Pelíšky, každý rok musí být. Pohádka, film, Čerty nejsou žerty, nebo Sám doma. Sám doma. Z českých to budou Pelíšky a zahraniční Grinch. Čerty nejsou žerty. Sám doma. Sám doma. Film Pelíšky určitě. Asi 3 hříšky pro Popelku. Mám rád všechny pohádky, takže vždycky se těším na Vánoce a všechny zkouknu. Z Čerty nejsou žerty? Řekl bych Grinch. Sám doma. Pelíšky. A 3 hříšky pro Popelku? 3 hříšky pro Popelku. Tak my máme takovou tradici, že se teďka během adventu vždycky díváme na Sám doma, takže to máme takovou rodinnou tradici. A jinak všechny klasické pohádky, které jsou, takže my si ten vánoční čas doma rádi vychutnáme a k tomu ty pohádky patří. Koukáme každý rok na Sám doma.